jednu. Zdanie za sobie. Brutální Vítan a Práňa zvítězil závodník Práňa Patrik. Na dvojku nastoupí Němcová Matalíková. Nastoupí Dvorník David a Hekl Petr. Připraví se Houšť Michal a Dostal Adam. Nastoupí Dvorník Hekl, připraví se Houšť Dostal. Po závodníkovi Houšťovi a Dostálovi se připraví Benjaminky, Holky, Volšinová Nela ze Vsetína a Černovolková Michaela ze Zlína. No, ten první si projel. No. Závodník.